Zdravím všichni na Twitchi, na YouTube. Souboj titánů po třetí Enterprise versus Z10 Alexiiik. Kdo vyhraje, postupuje do Mini Ascensionu mezi nejlepší evropský tier 2 týmy. Kdo prohraje, tak bohužel končí v playoff. A máme tady první mapu Bind. Alešek na rejně koukám. 3-8 stav, bohužel. Alešek 4-10 a Jas 18-7. Takže to začne brát dost seriózně podle mě. Zeke Race. Jas, jakože tohle je jejich pick a vypadá ten komp. Ten komp vypadá mega dobře, no. Pozor, Anever s bombou. 4-8, actually playable. Ten komp vypadá dobře. Dostal hlavu Insta Alex, Insta dostal hlavu. Má chain! Webkamery. Chudák Alešek dostal tam vyprcáno. Rozsekáno. Family friendly stream. Kámo, on mu dá nožík, ne? Actually netrolí, já bych mu normálně pomalu dal nožík, ale jak říkám, oni už to berou fakt seriózně, chlapi. Týpkovi nových 172 důvodů, proč hejtit svýho kamaráda. A že si myslí, že jeho kamarád má autismus, takže podle mě perfektní video, no. Počítáš s tím, že mu to musí zaplatit? Jo, jsem počítal s tím, že to zaplatím pro oba, no. Ale content je content. Počkej, ale tady to je bonus od EP. A... It's all just like wallbang headshots with 5v2. and just pre-aiming some of these angles. Ale mental Mickey říkal, že to zahráme. Někteří mluvili o nás, kámo. Našel jsem klenot. Klipy z roku 2022-2023 ze Scrimu, který už můžu všechny dát ven. Joj, kámo, forma je blázen. Dneska jsem je projížděl, někteří tam jsou fakt golden. S Benjim, jsou většinou v angličtině, Ale nešlo ho nějak, nechápu to skoro, já to taky nechápu, kámo, hraje špatný skin podle mě. Do 6 do rána chat jsme hráli Aimlaby a Deathmatche s Aleškem po streamu. Za 3 hodiny jsme včera hráli Aimlaby a Deathmatche. So far, because it is a 2 versus 3, and you still have players like Zeke that are just on a stinger right now, they are taking this surprisingly efficiently on this defense. Chilluje. Co by měl tropit? Jsi ve formě? Jo, to jsem, kurva. Jiriko s těma klipama, jo, Berech, přesně tak, to jsem nedořekl. Udělám z toho určitě video. Přemýšlím, jestli to dáme na hlavní kanál, nevím, jestli to bude mít 8 minut celkem, ale jakoby ty klipy jsou goaty, tak svině. Tam jsou prostě skrimy proti Fnatic, starým proti starým Foot. Tam jsou Muffinovi skřeky, nice. Incredible. Backs up his early 2 share of shots with 2 Vandal kills. Jestli mu psal na Messengeru, tak on na Messengeru nereaguje, no, Kaj. A jestli na Discordu, tak nevím. Prostě odpočívá teďko, no. Na Twitteru, tak to taky nevím. Jestli mu to nespadne do spamu, když nemáš ověřenou. Mrtky skurvený! Pardon, tohle to nedám. Tohle když tak licenzury, prostě, mark to na YouTube. Joj, chudák, nemají smoky. Kámo, Alešek, a to jsou smrtě, kámo. Oni znají, kámo, Aleškovo největší slabinu znají a to jsou rohy. Alešek, kámo, neprohraje proti nikomu, jenom proti rohům. To je můj gameplay, co udělal ten Starky, by the way. Tahle že se to hraje furt stejně. Čem hraje Starky, tak jsem hrál já 3 roky dozadu. Dobrý, mám. Teda Alešek mi neházel nejdy na hlavu, ale každý to máme jinak nastavený. Ten spike seberou, ale
Už to není GG. Proč nemá webku? Je možný, že mu to třeba dávalo input delay, no. A i tak by to zaplatili na telefonu nebo něco, ale... To prostě buduje tu ligu, kámo, to buduje ten e-sport. To, že, kámo, vidíš ty týpky, jak to prostě to víc propojí, dělá to lepší, jakoby community vibe a tak dále. Dával bych to prostě jako nutnost, mít webky. Ale však s Chainem taky vypadá, že dropne nový mixtape. Má zaplo ultinku, kámo, on možná půjde crazy, Aleš. 1v3, Alešek s ultinou. Oni ho knifujou. Oni ho knifujou. Yeah, a proč hrajeme Fantoma, kurva? Alešek 1v1. Success rate jako je big. Success rate Aleškovo na 1v1 je big, no. Ty pičo, to ti jebe. Vidíš, Zík je dobrý chlap, kámo. Zík je dobrý chlap. Je zdává dobrý, no. Alešek. Pozor, pozor, chat, pozor. Ktava je zde strašně later long. To je blbý. Aha. Actually. Jako na menu, aby to bylo blbý. Ale pozor, Alešek je strašně back. Ni proti němu nemůžu vyhrát duel. Kámo, ale je strašně ostrý. Ne. Oh my god. Grmek jísta, ale Zík se hodně vyhrát, no. Oh. Hodně chce vyhrát. Okay. No, ten skin musí měnit Alešek. Was it really an eco? Just 2 rifles and sheriffs? Is that the round that closes out map number 1? Collapse from Zeke. Ten skin je moc dobrý, no. Pat yourselves on the back. That was an impressive end to that push at the bottom. A triple flank, ale ten Cypher Killers tam je mega ready na ten flank. Adriče, dík za nového tier 1 subíka k tomu. Tohle bude šílenost. Tohle bude šílenost. On nečeká jich víc ten Killers. On čeká, actually, asi čeká. Adrice, díky za nového tier 1 suba, Alešek 2v3, pardon. To byla insta hlava. A open plant, jakože EP clean kolo. Jako defender. Ty musíš umřít. Ať je to strašný nic. Ať je to liter třeba max. Oni by neměli nákup, kdyby neumřeli. Kvůli ekonomiky, yes. Plus, když umřeš, počkej, Alešek si dal no skin, ale to je jakoby locked in už. To je locked in forma Aleškovo, když nemá skiny. A s tím skinem jsme trénovali dneska, ale jako Ačko retake se mi i tak nelíbí. On viděl? Ačko retake se mi nelíbí nikdy. Přísahám bohu. Alešek strašně lochtin. Ale Stark je taky, kámo. Starkyho jsem měl 2krát na rankedu a 2krát měl match MVP a koloval. To Starky actually do ultiny, ale nechceš, aby náhodou ty bych měl ultinu a ten bonus proti tobě. Že prostě na rankedu se to moc nedělá, no, že boh než na spike, protože to je nuda. Koukat týpka, co minutu tam sedí a schovává se a pak stejně umře. Ale v oficiálech, se to vyplatí a tohle je, It's complete disaster. Sure, okay, you're playing with pistols, but that wasn't even close. That was
why the outlaw is so strong in rounds like this, right? Nenávidím outlaw, by the way. Já jsem to říkal. Říkám to každý stream, takže. When people talk about him from 2021, it's almost as if they're talking as if he. Ne, mi se mi vůbec líbí, kámo, zpětně, že přidali ten outlaw. Já jsem zrovna už, kámo, zapšklý dědek skrz to asi. A hlavně hrajou postavy, na kterých to nejde hrát. Kdybych hrál postavy, na kterých to jde hrát, tohle je stomp jak blázen, ale tak bych byl možná šťastný. Kdybych hrál duelisty nebo sentinely, já to můžu ti pichnout na co chci, ale není to optimální, no. Není to optimální, když seš dron, agent. Kamo, to je zahozený vypo. A mě to taky hraješ? No, právě já to moc hrát nehraju, no. Protože si supreme. Tady mi nějaká zelenina. Executeček. Oh, what? Co bylo za 2 killy, kámo? 2 wallbangy. Kámo, Zík to hodně chce vyhrát. Ale všech stojí ve špatným anglu, tam dostane spam. Čeká se mi dostane hrozný spam, ale třeba. Dobrý updraft. Jo, ale kámo. S Mikim si zahrajeme, kámo. Carry the glass. Pozor. Dobrý trade, kámo, ale od Starkyho, not gonna lie. Proč furt hraje ten skin, kámo? Ten nejhorší Vandal skin. 25 hrát tento skin. Měl vyletět vejš, by the way, vyletěl vejš? Tak spotnem mu ručičku a tím podle mě. Pozor. Doesn't quite make that trade or fight work for it. Finally, Zero Tenacity are winning these 1v1s. Confidence reinstalled. We're in for a fight. That's what we want. A solid series, a good back and forth. That's all that remains for this round. 45 seconds, operator in hand. Shimmy, shimmy, yay, shimmy, yay, shimmy, oh. Going to give it an old college try, but yeah, the moment they know where he is, he doesn't have the element of surprise, doesn't get a free pick. Well, that's a free pick, but do you really expect Tyrex to be up close? A zapisujou si podle minimapy setupy, co hrajou ty týmy. A pozičky. A potom při timeoutech jim to vysypou všechno to info. Což je proti pravidlům, ale děje se to. Joj. Co se stalo, se to rozpadlo. Zík má low. Ta kamera je huge. A proč se bojí zad? Je to omen. Oh, the cam does though. There's a cam to the side that barely gets a tag on him. That wasn't the cam, it was a recon. Co říká ten komentátor, vole? Ale však chtěl dát Benji cosplay, no. Jelko mini. Used incredibly early. And EP making no mistake and letting them know that this is the side they're gonna hit. Alexiiik got stuck there. Dostal žolben. Hunter's Fury used already, doesn't really wait for a potential lockdown, wants to get the run at things. That's interesting. 3v2 teleport do heavenu. Se Cypherence má 1 život. Tam je místo na tom heavenu, není actually. Oni budou ever to slyšeli, ne? No longer looking. They were at the start. But stopped. So Starky gets a double. Jakoby oficiál mood. Map at least, and Jazz actually a little bit quieter. Gets 1 kill before he's traded, and again aggression from Z10 here. Čo hrává? No má smoky. Má smoke main. A je i to, že jo. Rankedu, to co dělá teda oficiály, co dělá na oficiálu, tak dělá na rankedu teďko. Potkal jsem je už několikrát. Před němu jsme hráli fights taky od bety. 5 Čechů proti 5 Polákům furt. To na YouTube najdete, chat, actually. Já pak ukážu videjko, kde je Starky. Si myslím.
Znamená pro Aleška, když prohraje, no konec, bohužel. Taky klíčový navíc. Jakože fakt klíčový. Plus, když je někdo na tebe smoke, tak ty můžeš každý jeden smoke jakoby takenout, ať je tvůj nebo enemácký, tak ty můžeš jít do každého smoku prostě úplně safely. A skrz to mít mnohem víc kontrolu. Průměrně. Ne, Maty, za pár měsíců bude stage 2. Stage 1? Já nevím, jak to teďko je. Tohle je stage 1, actually, no. Stage 2 bude potom, za pár měsíců. Ale Alešek bude mít pár měsíců jakoby volno, pokud teďko... Ok, to bylo divný. Minulou mapu to bylo jaký 4-8. Kick-off ball, ale tier 2 nemá kick-off, Maťo. Tier 2 nemá kick-off. Alexiiik. Že tu je ten pík, ať už z platformy nebo z closeu nalevo, prostě do toho kabíčkového anglu. To je tak jakoby... Defense-sided, jakoby peak. Co 80/20 úspěšnost mi přijde, když vidím tuhle ten fight. Dneska mají night market EU, no. Už se těším, ty na ty zelený. Ty piče, to bude hype, kámo. Zelený a modrý, vole. Let's fucking go. Jo. Čok dát do pusinky dostane. Alešek. Ace. Vzal mu ace. Minulá byla taky 8-4. To je stejně jak Angel. Ale vypadá zmoženější životem teda. Tyrex sever. Jo, to je pravda, MT. Ale má 2 metry proti. Tyrex co robí, kámo, to probuje tady. Cinematic, nevím, jestli... Myslíš to Reelsko, Petr, nebo něco jiného ještě? Já viděl jenom Reelsko, Cinematic jsem neviděl. After first kill, this is usually like we haven't really seen Enterprise in this situation a lot, to be fair. But most of the situations that they've been in. Ten angle nebudou čekat nikdy, kámo. Starkey's position though is a good one. Oh no! Quite get the Solvo utility in hand. Ale jedno, jestli ho čekáš nebo nečekáš, když týpek vyšle zase nikdo do stěny. Jo. But not the situation. I don't know one to be in. Yo. Yes, rather. 4. Closest to the Solver over in sewers. Oh, they could smell each other. It's so awkward. Oh, gets his Shorty v kapse. Shorty v kapse by to vyřešila by the way. Perty měl mít podle mě už shorty v kapse, no již 2000 je málo, no. Taková hranice, kamo, už bych jako tu shorty úplně měl. I think Enterprise Esports finally have the upper hand. Hello, Lucy. Hello. In a lot of these instances, you wouldn't want to see what Enterprise is doing now, pushing mid. But under the pressure that Enterprise are dealing with on A, they do need to take some space. They need to get some information. Líbí se, že nehrajou Ačko na retake, ale je to stejně cringy. Good position for Dolan to be in, but he's cleared really nicely. The paranoia just missing onto Alexiiik. The site has been opened. And those 3 players on the site have gone down. It's a 3v2 now. Jsme dolítali asi. God's work there. Off the back of Tyrex's flash, he did everything. The Ferrari peaks, paying off. But Yas is looking to have some of that fun for himself. Alešek si ho normálně nahonil, kámo, na tu mapu. The lead is for Zero Tenacity. Yas needs to clutch this 1v2. A lineup, but it's a high-low. To je blbý. Čekaj, ty nedělají nic, kámo, to. Ten reveal, on se nechal revealnout. Chtělo by to Cypher na Ačko, podle mě. Nebo nevím, kámo. Tohle je nehezké. Kámo, kolem toho smoku tam tancovat je podle mě lepší, jak za defaultem, no. Jsou ty 2 hráči full time. Jak kteří? To je poprvé, co vidím Jase divnou Aleška vypem. Poprvé ever.
A oni jsou a never, tady tam je furt. That's the comfort that Enterprise needed. Have some guns available to them. Yeah, triples up before he drops. Ebe jako nesmí trolu 4-2 a sejevnou to vypo. Look explosive, doesn't he? He always has to show off. Has to go for one more. That seems to be the rule for this. Double angle OP, no. A Grmek to píkl úplně divně. Right. Sometimes it works and it looks spectacular. Sometimes it gives their opponents a chance that they shouldn't have. But Tyreek's holding on to a Vandal here. 50 seconds on the clock. Teď se ho může vybastit Tyrek, si roklutej ze Z a 3 tady jsou ready. Paranoia na kontakt. Knowing that being at equal footing right now, 8-8, does not give them much margin for error. As they do find the lead, Sebrali vypo. from 0 to Jinak. deals with the cam as well. Ultíme. But Enterprise thoughtful enough to back out before that's an issue. Timing dostane Aleš. Look at the breakout though. Paranoia misses Alexiiik, so he's On neviděl to Omena, on viděl. Kámo, jak mají prohozený ty barvy, proč je, kámo, je zelený! Turn his attention towards Garage. Zeke still alive. Slow. But it's Doma to start to put Enterprise on top. 40 seconds and the spike isn't down yet. Prostě jeho Omen má prohozenou barvu s anime Omenem. Kámo. Dobrý shock dart. Milujeme shockdarty.cz. Kam jak to ještě ale otočili ty EPem. On nebyli v sajtu s Aleškem. EP would be on 11. Should be 12 afterwards. And then again, qualifying point. Mož, co tam dělal, jako střílel do stěny? Co tam dělal ten mož? To je to vypo, jak jsem řekl, že EP potřebuje na vypo a čum na to, co se stalo, jakmile má vypo. Koukejte, jak to je primitivní ta zbraň, by the way. Jakoby hezký shoty, ale zároveň je to jako trapný. Co měl dělat líbě na tom second midu, jakože? Co měl dělat na tom second midu? Jako Jazz je... greedy za prvý a za druhý... Yeah, I mean, so many players to highlight from Enterprise. You often would, OG. You know, not. Jasně, OG shit. Jasně, stejně starý jak já. Jakoby portíček zajímavý, ale co s tím dělají ty Z10? Jakoby oni s tím nic nedělají, vole. Jako já se probral hrozně, no. Nejmladšího doma, tomu je 21, myslím. You don't want to repeat that. You know that the operator could be standing. Doma 21, něco takovýho, no. Reveal. Double reveal. Ještě má nervy jak bomba, ti říkám z toho revealu. GG, Alkanem. GG. Enterprise jsou v Mini Ascensionu, Challengers EMEA se to jmenuje. A Alešek bohužel finito v playoff.